A lidi, tak toto je moje další video ze série videí z rakouského výletu. Už jsme na horách, když se podíváte. Jo, hory, super. Jo, hotýlek, super. Kouří se tady, super. A to je tak zhruba všechno, co tady budu teďka ten týden dělat, protože jinak tady není kurva vůbec nic. Neližuju, takže tohle si moc neužiju. Nevím, fakt nevím. Navíc tady je hned vedle kostel, který v pravidelných čtvrthodinových intervalech mlátí, takže to bude taky bezvadný, no. Uvidíme, uvidíme, jaký to tady bude, snad to bude nějaký slušný wellness nebo něco. Božínku, 6 hodin cesty, jsem z toho takový trošku domlácený, ale snad se to vyplatí. Tak zatím se mějte, možná k tomu se mi podaří připojit ještě něco. Bych vám mohl ukázat ten room, jak to tady vypadá. Jo, prostě je to takový trošku oldschoolový, jo. A jako trošku se tady zastavil čas, no ale je to Rakousko, no tak zase nemůžeme od nich nic chtít. Lidi, to je zatím všechno, mějte se, čau.